Evě. Eva byla podobně jako já infantil. To nás spojovalo. Dodnes nechápu, jak se nám podařilo v tomto utilitárním světě dospělých přežít. Eva měla svůj program. Pro ní tvorba byla jakýmsi bojovým prostředkem, kterým bojovala proti svým bratrům. Ona s nima zápasila o přízeň otce. Mě samozřejmě v určitých chvílích brala taky jako svého rivala. Ale to nijak nebránilo v tomu k našemu soužití ani v naší spolupráci. Naopak to svým způsobem dynamizovalo ten vztah. Když jsem si ji bral na některé úkoly do svých filmů, tak jsem samozřejmě musel velmi pečlivě vybírat, co by mohla v tom filmu udělat, protože ona nebyla schopna dělat jako někdo jiný nebo přijímat nějaké příkazy ke své tvorbě, právě protože byla infantil. A ty jsou vždycky nezvladatelní. Ale já jsem byl přesvědčený, že ty úkoly, které jí dávám, zvládne autentičtěji, než bych je zvládnul já. Pro ní ovšem spolupráce na filmu v podstatě byla vytržením z jejího programu. Bylo to vlastně vyrušením z její malby.